Další část Českobrodské ulice v celkové délce přes 2 kilometry se začne rekonstruovat. Potrvá více jak rok a opravovat se bude úsek mezi ulicí ke třem mostům až po ulici na Vydrholci v Pražských Běchovicích. Mimo to si vyžádá i opravu 3 mostů přes Říčanský potok, Rokytku a přes Mlýnskou Strouhu. Celé zbouráme a nově přestavíme, tak aby splňovaly zatížitelnost pro tuto danou komunikaci. Takto rozsáhlá a dlouhá rekonstrukce si vyžádá dopravní komplikace. Hlavní tah do Prahy zasáhne do životů všech obyvatel Kolodějí, Klánovic nebo Běchovic. Se dotkne Běchovic velmi významně. Prakticky nejvíc se dotkne průjezdu právě pro běchovické občany. Transitní doprava bude vedena po objízdné trase a rezidenti a MHD bude vedeno po pomocných komunikacích, která bude podél Českobrodské ulice. My se snažíme omezit ten průjezd tím, že vydáváme povolenky jenom těm, kteří mají k tomu místu Běchovicím právě nějaký vztah. Všechny ostatní, a těch povolenek vydáváme zhruba 3000, všechny ostatní automobily bychom rádi přesměrovali na objízdné trasy. Objízdná trasa je plánována ulicí Staroklánovická, Klánovice, Šestajovice, směr Zeleneč a na nájezd na 8. kilometru dálnice D11. Bude to tady stát po celé komunikaci z újezda nad lesy a skrze Koloděje. Tím, že dojde k odstranění kruhového objezdu, tak budou Koloděje možná neprůjezdné úplně. Tak ale vy jste říkala, že přes vás ani transitní doprava nemůže jezdit, protože tady máte nějaký historický most? Nebo? Máme historický mostek přes Rokytku, kde je striktní zákaz automobilové dopravy nad 6 tun. Hrozí to, že bude poškozen a tím pádem Koloděje budou úplně odříznuty od Prahy ze strany Dubče. V Českobrodské ulici už v minulých letech prošly opravou 2 úseky. Pokud se od 5. března, kdy dojde k uzavírce komunikace, chystáte cestovat, pečlivě si trasu naplánujte a raději využijte autobusovou nebo vlakovou dopravu. Jana Šilerová, Televize Praha.